Slovácký verboník je mužský lidový tanec ze Slovácka, který byl v roce 2005 zapsán organizací UNESCO na seznam mistrovských děl ústního a nehmotného dědictví lidstva. Verboník má svá pravidla, taneční cifry, z velké části je však závislé na improvizaci tanečníka. V moderním pojetí bychom jej nejspíš nazvali freestylem. Ve Velkých Pavlovicích se sešlo hned 10 verbířů, aby porovnali své síly ve zpěvu a tanci. Kdo dnešní soutěž pořádá a jaká jsou pravidla? Pořadatelem soutěže dneska je Hanácko-slovácký kružek z Velkých Pavlovic, je to teda regionální soutěž Hanáckého Slovácka. Pravidla jsou velice jednoduchá, verbíři nesmí být mladší 15 let, jsou to už tedy mládežníci, dá se říci, a potom jsou tam určitá pravidla, co se týče předzpěvu, oblečení krojového, určitých figur tanečních, ten verbuňk musí být hanácko-slovácký, speciálně tematický k tomu regionu. Jaká porota verbíře hodnotí? Verbíře hodnotí odborná porota, která je složena ze samých dobrých, většinou bývalých verbířů, kteří získali nějaké ocenění ve Strážnici. Předsedou poroty je Mirek Vymazal, člen tedy odborného týmu v rámci Mezinárodního folklorního festivalu ve Strážnici, kam vítěz tohoto regionálního kola postupuje přímo do finále. Jakou máte letos účast? Letos se přihlásilo 10 verbířů, je to takový, dá se říci, průměr. Na co všechno se verbíři musí připravit, jsme se zeptali dlouholetého verbíře pana Jana Melichara. Jaký máte vztah k verbířům, k verbuňku a vlastně k folkloru? Tak k folkloru mám dlouholetý vztah od svých 16 let, vlastně jsem chodil do souboru a pak z duší velkopalovického folkloru paní Zuzanou Martinkovou jsme vedli v 90. letech soubor a teďka vlastně jsme obnovili jeho činnost v posledních asi 6 letech. Jak často trénujete? Máme zkoušky jednou za týden, plus další zkouška s muzikou, takže nikdy bývá dvakrát, když je před vystoupením, tak je to i víckrát. Kolik máte celkem členů? Členů v souboru je nějakých 20 a v muzice nás 6. V jakých věkových kategoriích? Ty věkové kategorie jsou rozprostřené. Nejmladší tanečník má asi nějakých 18 let a nejstarší tanečníci jsou tanečníci, kteří jsou kolem 50 a jsou to tanečníci, kteří tancovali v 90. letech v tom předchozím souboru. Připravujete třeba i mládež a děti? To je bohužel taková naše bolístka, že nemáme potěr. Jsou tady dva soubory dětský v mateřské škole a na ekocentru Trkmánka, ale tam je velký věkový rozdíl. To jsou děti do nějakých prostě, já nevím, 8 let, takže nemáme, jak se říká, ten dorost, který by to mohl doplňovat. O čem vlastně tanec verbuňk je a jaká je jeho technika? Tak hanácko-slovácký verbuňk je mimo jiné zařazen na nehmotné dědictví UNESCO. To znamená, že je to solový mužský tanec, při kterém ten verbíř vlastně ukazuje, jak umí zpívat, jak umí tancovat a je to projevem, kdo je lepší. Na soutěži jsme také vyspovídali pana starostu města Velké Pavlovice. Pane starosto, jaký máte vztah k verbířům a k verbuňku? Město Velké Pavlovice má k folkloru velký vztah, podporujeme ho, jak se dá. A obdivuju všechny kategorie verbířů, kteří to dokážou, protože pro mě je to něco fascinujícího.